Zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťačky, mě jmenuji House, vy sledujete Minecraftbox a vítejte u naší speciální adventure mapy Toy Story 2, což je vlastně náš příběh hraček. Je to adventure mapa, takže my se vypravujeme dál v našem dobrodružství. Minule jsme tady byli v té sračce, hráli jsme si na Deratizátora a splnili jsme ten vedlejší úkol, který tam byl, vlastně čistili jsme jakoby takovej dungeon. To bylo velice zajímavé, musím říct, toto mi v hlavě zůstane ještě hodně dlouho, dungeon schovaný v sedačce v obýváku, kdo to kdy viděl. Teď jdeme dál. Complete quest, jasně, máme nejdřív splnit, takže tady tuším, že bude sklep. A tady je kuchyň, takže teď vlastně nás čekají questy v kuchyni, pak ve sklepě a pak půjdeme tam do garáže. A myslím si, že to bude přesně ono. Tak tady je sice penízek, ale já bych musel nejdřív skočit dolů a pak jít. No, na to už kašleme. Jdeme do té kuchyně a uvidíme, jak se nám to tam povede. Moment, já tady zna koukám, že když skočím dolů, tak jak se k sakru dostanu nahoru. To je... Jo, tady je žebřík, dobrá, už jsem selek. Tak, máme tu teda trošku zombíku, což snad přežijeme. Nechoďte po mně, prosím. Já jsem si chtěl přečíst ceduly, přečetl jsem akorát nadpis basakra. Taky musíme zabít, tady se postaráme o skeletona. My jsme teda možná mohli použít i svůj laserovou paži, která je teda luk, ale taky použijeme a... headshot! Znova, on po mně jaký střílí. A je krásně, vlastně ono je to trošku přetextrované, že to vypadá, že i ty skeletoni drží tu moji paži, což působí trošku vtipně. look up on the table, takže máme se podívat někam nahoru na stůl, to se tedy hned podíváme, až se to teda tady prohlídneme. Tady se nám to teda trošku nějak nedočetlo, takže zkusíme dojít blíž, ať se nám aktualizují chunky a všechno se nám krásně dočte. Tady v pozadí jsou vidět ty artworky, které už jsme teda viděli, takže žádný mega spoiler to není. Rychle to tady proběhlo, aby se nám to načetla, aby jsme jaký něco viděli. No, ta střecha, ale to snad, když ty, jo, to by chtělo, aby se nám to nějak aktualizovalo. K sakru. No, nevadí, zatím se budeme koukat tady na tu půlku. Takže, tahle vypadá zajímavě. Každopádně, tyjo, kuchyň to je tahle vypadá. Máme ledničku, všude tady netopíři, což je moc fajn. A máme se dostat tady na stůl, takže tipuji, že se tam máme dostat pomocí této vody a já jsem si stále neaktualizoval náš texture pack, takže furt tam vidíme něco jako nějaký nápis no patch nebo něco takového, takže za to se omlouvám, ale já myslím, že to není nic, co by nám znemožňovalo hraní. Au, já jsem tam viděl pavouka, jsem nahoře. Au, ale ten pavouk vypadal, zdá se být nebezpečný. Takže, jsme na stole, já se jenom podívám, kde se to za ten pavouk, já padám dolů, to nechci, voda mě stahuje dolů, super, jsem tu nahoře. My jsme tedy tady, takže tady máme peníze, teď jsme na pravděpodobně pánvičce, pokud se nepletu, či vůbec penízek a hned se podíváme. Pravděpodobně nějaká miska nebo něco, tady jsou jakési nástroje, to budou zřejmě příbory, jo, tyjo, velký příbor. A máme tady další úkol, tady je Ender čestka, tam mi bylo řečeno, že se tam mají dávat ty knížky, tak já je tam teda zatím moc nedávám, no, což je možná trošku škoda, ale no, už jsme je tam nechali, nevím ani kde. Tady by měl být oheň, jo, kdybyste někdo nevěděl, to je nepečný texture pack, to je hrozné, omlouvám se. Každopádně tady máme toho Rexe, kterému říkám Alex, hele, udělám něco to tlačítko, jo, máme čas na ráno. Tak, sebereme další penízek a máme, počkejte, já si to ještě trošku upravím, vidím, kolik máme penízků. A máme tady kitchen, takže OK, aha. Dobrá, jdem si přečíst úkoly v kuchyni. Vítej v kuchyni, bazi, tady máš tady dalších několik questů. První, musíš najít ztracenou ovečku někde v okolí a další úkol bude najít prasátko, které má pointíky pro mě, takže penízky. Pamatuj, Flint as many points as you can because it's very important. Flint, neměl by tam být Flint nebo něco takového. Co je Flint? Nevím, co je Flint. To má být Flint D nebo Flint. Ach jo. Jo, to je jakoby, tam má být Flint.
tam někdo napsal T, to má nějaký Čech, ne? Remember to find, jako nezapomeň najít co nejvíc penízků, protože ty jsou velice důležité, good luck. Jasné, co mi velice pomohlo, find, místo find. OK, takže my musíme tam najít prasátko a ovečku. Tahle je prasátko, bych řekl. A tam bude tahle čudík Evelyn, škoda, že nemám. Jo, tahle je ta. Ty jo, tak tu bych to ještě jsem si všiml, a tahle je ovečka, ale ty jsem si tady málem nevšiml, že to vypadá jako součást té ledničky. Ale dobrá. Takže my musíme, ty jo, kudy my se tam dostaneme? Skočit na židli a ze židle tam, i když to se mi tady moc nezdá. Jako první tedy sejmeme tahle skeletoníka, který po nás jde, takže my mu to oplatíme. A skeletoník je down. Kudy na tu ledničku? Možná buď táhle tudy někudy. A literačka, já se podívám tamhle. A musíme totiž přemýšlet, jak se tam dostaneme. Buď tedy přemýšlím, buď jako byť tam někde vnitřkem. Jehle, táhle vypadá na žebřík. Takže možná táhle někudy se dostaneme nahoru a... No to bude zajímavé. Každopádně, protože dle mého názoru, když skočím sem, tak si moc nepomůžu, ale není to nic. I když, no hele, já tam možná doskočím, takže... No, tak se tam jdem podívat, takže počkat, takže já, i když ty jo, tam možná nedoskočím, že tam se zaseknu tádle o to. No, uvidíme. No, tak tam asi nemám ani doskakovat, nebo myslíte, že jo? Ale kde jste vzal ta voda? To ani nevypadá, že... Jo to... Aha, ne. Je to led? To je led, aha. Aha. Tak, a tady je dokonce asi vchod do ledničky, mám taky pocit? Ano. Ano, čekaj, koukneme se ještě tady kolem. Co na nás tady čeká? Pavučiny to je... Jo. Ty kráso, ale... tak to palec nahoru, to obrovský palec nahoru, že dokonce ta lednička má takové domřížování vzadu, to pokud se kouknete na svoji ledničku, nebo aspoň já vím, že já to tam mám, nevím jak vy, ale to jsou takový ty hujery, který chladí tu vodu, že jo, nebo prostě který dělají tu zimu, já nevím jak to nazvat, ale to palec nahoru, že se autor patlali s takovýhlema detailama, ale určitě palec nahoru. Takže my si to tu takhle krásně osvítíme. A hele, penízek, super, super, penízek, mám moc rád, penízky. A jdeme dál, tady je po žebříčku nahoru, super, a máme tu truhlu. A tady je jablíčka, neboli baterčičky, které se nám docela hodí, protože jednak jsme docela nahitovaní a jednak se napapáme, aby se nám doplnil životek a jsme spokojeni. Tak, a teď se dokonce melouny, pravděpodobně, ale ty asi nesmím sbírat. Takže, a... Počkat, co já mám dělat? Mám jakoby vyjít ven? Jo, asi, tedy. A pravděpodobně možná se mám jít takto sem. Mně sedí ruka, se poškrábu. A co to je tohle? Počkat, ale tady, no tak zkusíme jít dovnitř. Mám jaká tlačítka, která... Evidentně nic, a tahle je žebřík, ale ty tlačítka tady asi nic nedělí a já si teda neukážu představit, co to má být. Možná nějaký kousek melounu nebo čeho si. Nevím. A máme tady dokonce truhlu. Jo, a máme tady watermelon, jo, tak tohle má být asi kousek jakoby melounu. Tak, podíváme se ještě sem, ne tady penízek není. OK, jdeme nahoru. Super, tyjo, tady to je... Creeper! A je, tak já jsem se úplně první, co mi blikl hlavu, že mi to tu všechno zničilo, než nebudu vědět, kudy dál, tak uf, to se tak ještě, že to je nastaveno, takže to není čím. Musím říct, že tyjo, jeden z největších zlomů Minecraftu nastal tehdy, když přibyl do hory Command Block, protože od té doby prostě každá adventure mapa, slušná adventure mapa je naprosto výborná a já jsem nadšen. Tak, tyjo, tady je nějak moc truhel na to, že třeba v Andyho pokojích moc nebylo, tak tady jich je opravdu hodně. V kuchyni hold, je tady jídlo. Ale... Jdeme dál, už jsme prakticky asi skoro, ne hele, tady nad náma je ještě něco, takže, kudy dál, tak to teď nevím, možná, přece mi říkáte, že mám tady odsud skočit sem, to asi jo, nebo ne, jsem úplně blbej, ne, a z toho ani nevyskočím, k sakru. No ale ježišmarja. Ale jako jde to vůbec, když kolik je to? 1, 2, 3,
No, jakoby takhle, no, tři. To by mělo jít přeskočit, ale já, oh, tak to bude, a tak jako my, když, tak jako by to zkoušet chvilku a když tohle nepůjde, jak to nepůjde, okopnem tady blok, jakoby já jsem si řekl, že ačkoliv tady jakoby hlavní, jakoby metou té mapy je parkour, takže prostě, když jakoby to vyloženě nepůjde, tak jakoby nebudu ztrácet čas a hlavně nervy. Ne, já jsem idiot, no, já jsem idiot. Hauzi, seš idiot. Ale, že nebudu ztrácet čas a nervy a když to prostě nepůjde, tak třeba ukopnu blok, jo, nebo si třeba něco givnu, nebo jako, no zase úplně ne, ale snowball. Potřebuji na něco snowball? Já jsem takhle jenom stak, že už se mi začínají pomalu itemy v tom inventáři docela hromadit. A já bych byl docela nerad, kdyby se nám něco moc nahromadilo, ale teď jsme tady nahoře a tady tuším, že někam vejš už nemůžu počkat. Co bylo v těch? Ne, tady byly. Jo, dobrý, já už jsem se, jo, dobrý, nic, nic, nic. Ale tady teda tuším, že nic moc není. Au. Takže počkej, my. Kudy nahoru, tak jediné, co mě aktuálně napadá. Já se tady ještě kudu, jestli jsem, je, teď se máme spadnout dolů. Jestli jsem něco nepřehlídl nahoře, ale mám takové tušení, že ne. Tak jediné, co mi napadá, je jít tam do těch šuplíků, protože tady opravdu nic není, takže zkusíme jít tady do toho šuplíku, když spadneme dolů, tak se nic nestane, já to přetočím. Aha, máme tady, wow, pointy, ano, potiony, nebo, no, prostě vy víte co, lehtváry, tak, tak máme super poušny, já už jsem to správné slovo našel, poušny, jasné, já jsem si nemohl vzpomenout. Tak, ale, tyjo, sice máme peníze, to je moc fajn, ale to nám nic nemění na tom, že jsem se stále nedostal tam, kam jsem chtěl, což jest nahoru. Takže možná, že jsem se úplně, au. No, to ani nevadí, jako já jsem možná chtěl spadnout, protože jak tak na to koukám, tak my se potřebujeme dostat nad mrazák, my jsme se nedostali ani do mrazáku, takže to znamená, že někde musí být ještě další cesta, kterou my jistě najdeme. Pravděpodobně tudy, jo, možná, že jakoby podle mě mám jít spíš jakoby tady po té lince nahoře a tam to byla prostě jenom lednička na jídlo, no, tak jsem si našel pár bonusových peňsků a jídla, no, nedá se nic dělat, ale tak samozřejmě čím víc toho prozkoumáme, tím líp, takže teď jsme v šuplíku a tady máme pánev, to se mi strašně líbí, tuším teda, že je to pánev nebo něco takového, aha, tak tudy ani nemůžu jít, počkat, ne, tu tam neskočím, takže, OK, jdeme, je, to byl netopír, OK, tady neškodí, já jsem se úplně lekl. Tak, tady nám něco prosvítá, to je fajn. Moment, tady máme penízky, to je ještě víc fajn. Tak, jeden, druhý kamarádíček. Tak, a teď doufám, že tento skok bude bez problémů, je byl bez problémů. A tahle tedy pravděpodobně máme skočit na ten žebřík. Au, au, no, no, máme tam skočit, bohužel House se zase předved. Takže zkusíme to ještě jednou, po případě, uvidíme kolikrát to bude, ale po případě použijeme rychlý skip, protože tady to je fakt kousíček. Hop, pauzíčku, tak, moc hodný hoch, moc hodný hoch. Oh, yes, osmovátko. No, ale co tady? oh. No, každopádně my jsme tady a tady to vypadá jako jakási pec. Hele. A tady máme Golden Carrot. Zlatá mrkev to v Minecraftu je. Uhlí, uhlí. No, to je moc hezké, ale. Ale kudy dál? Tak já tady furt procházím, chodím okolo horké kaše a není mi to absolutně k ničemu. Já se furt nemůžu dostat nahoru na tu linku. Oh man. Takže co dál? Takže další únikový plán byl tady to, ale tam dle mého názoru nic není. Ale pomalu mi dochází fantazie, protože tedy přestávám věřit. Počkat. Ne, ale tady je žebřík, to já jsem to tušil, takže možná už jsme našli tu správnou cestu. Dneska teda asi se nikam extra dál nedostaneme, ale to nevadí, protože aspoň, čekat, ještě přepneme čas. Aspoň jsme tady prošli troubu a ledničku, což si myslím, že je značný progres.
Ale ještě přemýšlím. Jo, hele, tam zase prší. OK, připneme si počasíčko a jdeme. Dále asi jdu teda špatnou stranou, to vím, to nemusíte se děsit. Ale no, tahle je penízek a já totiž přemýšlím, jestli mi to stojí za ten penízek. Tady by taky něco mohlo být, ale tam si se myslím, jestli vylezu. No OK, tak když... tak nic. A jak se asi mám dostat ven? No, to je skvělé, tak hold se nedá nic dělat. Ježišmarja, co to je za blok? Já se chci dostat ven. Pomoc. Počkat, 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 počkat. Počkat, mě něco napadlo. Tak, ne, tak to nefunguje. K sakru, počkat, musíme, počkat, moment, moment, co máme, počkat, postel máme, tak pojďte vyskočit z postele. Počkat, jak to, že ji tu nemůžu umístit, jo, super. Super, ještě, že není noc, tyjo, já to nemůžu vyskočit, sakra, jo, tohle bude ukopnout rychle, super, já už jsem se lekl, že to nepůjde. Tak, jdeme zpátky a pro penízek asi tedy... Jdem nebo nejdem? Co vy na to? Jo, jdem tam penízek, já mám rád penízky. Přece bych ho tu nenechal. Protože co bych to byl za hráče to historii. Tak, to je hezké, my tedy musíme jít kvůli tomu dolů. K sakru. Se nedá svítit, tak au, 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 a já bych se mohl najíst, protože au, jsem podcenil, to je velice nepříjemné, protože ty jo, teď se zabít, to by bylo hodně nepříjemné. Ten checkpoint máme tam někde v tom obýváku, tam někde na té skříně, určitě někde nahoře. To by bylo velice nepříjemné. To opravdu. To není k smíchu vůbec. Ne, ani ty se nesměj. Hej ty. Buď ticho. Nedávej ten dislike. Ne, jdeme teda. Jdeme už, budeme pokračovat, takže. Tuším, že jednak můžeme skočit sem. Tady koukám, že. No, doufám, že takovýhle žebřík nebyl ani tam v tom šuplíku, občas budu zarebila. To doufám, že ne. A peníze, kdo to víš, to je bomba. Super. A teď teda, jo, ale tady je blok. Jo, asi jo, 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 to vypadá, že pravděpodobně jsme na vrcholku té linky a nad námi je někde parse, že jo? Pokud se nepletu. Pokud se nepletu, tady ty tlačítka mě teda trošku matou, protože já mám furt nějaký tendence. Hele, peníze, já na něj došel, no to se divím. Furt mám nějaký tendence mačkat ty čudlíky, protože. Co kdyby tam náhodou command block, který by mi z nebe přines miliardu penízku. Tak hele, checkpoint, tak to doufám, že zase checkpoint a ne nějaký emulator nebo něco takového. Tak, tady je... Co si, nějaký držák na talíře, nebo nějaký pekáč, nebo váza, nebo pekáč asi, nebo... Já nemám představu, asi mi chybí fantazie. Každopádně furt slyším nějaký pavouky a takovýhle hnusy, tak... To doufám, že tady zase bude nějaký dungeon, teď zrovna tak koukám, to bude... Oh. Ačkoliv to vypadá velice lákavě, tak no, moc si na to netroufám. Zatím tedy dnes asi určitě ne a uvidíme, jak potom. Určitě vím, že tam za do komentářů, jestli to stojí za to nebo ne, protože... A tady ty lebky mě štvou, proč tady jsou vůbec? Zatím mě tedy absolutně nelákají, ale ten dřes je fantastický. My se vydáme tedy dál a jo, tady to by určitě mělo hořet a bohužel nehoří, já se to omlouvám, jestli si vzpomenu, když asi ne, nebo jakoby vzpomenu si, ale mě tady ta mapa baví tak šíleně, že já vždycky jakoby hraju víc dílů v kuse, jakoby nahrávám, takže evidentně to asi do příštího dílu nestihnu. Nestihnu o penízek, jo! Nestihnu změnit, to já myslím, že to nevadí, jdu co to ty červený hujeli, no. Komu by to vadilo? Pokud vám to vadí, napište mi a já vás odškodním. Tak, to je wave. Jak se tam mám asi dostat? To je trouba totiž, to je mikrovlnka totiž, pokud se nepletu a... Čeká? Aha, ono to něco dělá. Oh, to je zajímavé. Čeká. Má to nějaký hlubší význam, nebo nemá? Toť otázka a... Já nevím. Čeká, tohle spustíme, tohle. No zjevně ne, když ta truhla vevnitř mě tam tedy mate. Evidentně to tedy hlubší význam nemá, takže... Pečnu. No nápis trefím, bohužel musím souhlasit. Každopádně, tyjo, já bych ale nechci chytit.
Tak, tady máme peníze, doufám, že nám nespadne do ohně, ale nám už se pomalu chýlí konec, takže my se tady pokusíme dostat přes tu troubu, pokud to bude v rámci možností možné. Ano, to bude možné. A asi tedy pravděpodobně se uvidíme u dalšího dílu. Já se tady omlouvám, že za dnešek jsme toho moc jakoby nesplnili, ale musím říct, že jsme toho hodně proskoumali. Byli jsme v ledničce, v troubě pod námi, tady jsme prolezli všechno, sebrali jsme několik penízků, dokonce jsme si hráli s mikrovlnkou. Já myslím, že za dnešek se nemáme rozhodně za co stydět. Já vám děkuji za sehnutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte stisnout tlačítko like, protože právě lajky mě neuvěřitelně motivují do další tvorby, takže díky moc za to, že se koukáte, že jste stále s námi. Díky moc za odběry, který furt dáváte, už jich je přes 100 tisíc, což je úžasné. A opravdu děkuji vám moc a mějte se a těšte se na další Toy Story. Díky moc, čau, čau.